co, jdeme ven? To nahoře. Trojnásobná hotová! Co na sklo, jako děkuju, jo? Tady mám zakurtováno. A naspíhneme sněhu, jo? Dobře. Tak bacha, budu stíhat, jo? Saldo. Můžem? No. Můžem? Jo. Budou rány, Saldo, jo? Stíhám, jo? Bude to rozpíhlý. Nebortí se nám to tam dělat moc. Tam dostal krásně teď. Bude i sklo, Saldo, jo? Pozor, jo? Respirátor. Jo, pardon. Dobrý. Hele, nepadá ta střecha dolů. Dobrý. Takže že ne, hele. OK. Hele, je potřeba nastihnout ještě vzadu. Jo? No to zvízdí. Ano, musíš dělat na sebe, jo? Ono možná půjde. Můžem? Ne. Co? Honzo, převalíme. Převal ho. Ačko, Bčko se. Já mám za 12, jo? Tak pozor. To je rána, jo? Pískrej, Saldu, přihnu to Bčko. Můžu? Bude rána. No dobře, rána za váma,
Ačko, Bčko jsou, jo? Dobrý. Tak ještě vzadu a budeme se pryč, jo? Nepřekopíme jí. Čekej. Dobrý, s promenou. Zvládnete to tu dva, já půjdu dolů. Jo, pojď dolů. Jo? Jo, tady máte mikrofon. Kde je mikrofon? Tady, jo, už ho vidím. abych to dal. No prdele. Tam je ten mikrofon, dobrý, tak. Ta kapuce tady je, jo? Musíš si s ním poradit, já nemůžu hnout. Jo, to ujeme. Dobrý, pane, uhybneme. Ano. Tak, dobrý. Ještě můžeme níž. S deskou, jo? Tak, dobrý. Dobrý, drž Mám hlavu, pořád mám hlavu. Si pravou nohu pryč. Tak, 1, 2, 3, teď. Ruce. Zkus ho poklopit ještě. Tak, to je ono. Počkej, já si ho musím přebrat tedy, aby nesil. Jo. Mám ho. Tak znova, 1, 2, 3, teď. Dobrý. Můžeme. Pojď. Tak, 1, 2, 3, teď. Kyslík. Dobrý, nebo zase. Dobrý. Držíme desku. Držím desku, můžeme Pána ještě si, šoupat. saldo. Nohy dejte nahoru. Položíme si to Tak. na kubikovku. Ty nohy. Ten kyslík dej na to. Nevadí, jo? Ten kyslík dej na něj. Drž. Ondro. Já nesplezu teď. Tak, dobrý. Držím hlavu. Dobrý, tak jdem, hop. Na jedna, hop.